Našeho nějaký ten úsek. Škoda minut. Tento pěkný domeček. Tady bývá ta naša stárka. Vždycky usnívavá Tereska. Když se na ňu někdo pěkně usměje, možná z ní aj ta zubařka někdy bude. Teresko, nenechaj se dlouho přemlouvat a pojď tu našu chasu přivítat! Už je čas zajít bez prodlení, proto hodavé povolení! Budeš je potřebovat. Máš pěknou čepicu! Co tu chcete? Já Stárku chceme! Klárku? Tady? Teresku! Teresku? Já jsem z Ostravy a já to tu neznám. Dajte mu napít! Já jsem tu! No, to je rozumnáte. Tak se patří. No, už si dám pohárek a jdu se podívat, jestli tu teda Klárku. Teresku! Teresku! My chcem našu stárečku! Jdem na to kuknout, chvilinečku. Maňo! Čekáme dlouho. Stárku, boty jsem našel, sukňu jsem našel. Toto nevím, co je, to jsem taky našel. Ale Stárku nemám. Nemáš nějakou, že by si zvou oblékl? No nemám. My chceme Terku! Chceš tu Klárku? My uvidíme! Jak my chceme koho? Stárku! Vždycky vás tu ráda vidím. Tebe, Stárko, najradši. Cestu k nám máš přece dlouhou. Ale buchty jsou ještě v pekáči. Mám tu klobou nachystaný. S kosárkama až do nebe. Za to, že jsi došel z celou chasu, je Stárko jenom pro tebe. Život je celý o náhodách, ale dvě věci jsou jistota. Že u Vojtku vám dají napít, ale že se aj najíte do syta. Jak se tak na vás dívám, nevidím jediný kaz. Tož čilo ženo zbývá o to povolení zažádat, ať můžem hodovat zas. Tož už zahraj muziko, pro mě aj pro Stárka. Pak všetci u jednoho stolu si dáme vínko z pohárka. My tu nevidíme!
Dokážu? Výborně! Starky, starší, Dominika a Teresku. A já bych se jich zeptal,
Jak tady v té Nové Vsi ty hody probíhají, jak se třeba vybírají ti stárci? Tak stárci se vybírají už rok dopředu. Není na to žádné výběrové řízení, jenom si řekne, kdo chce být stárek, tak je stárek. A potom už se jenom připravují ty hody. A to je na nich vlastně. A je zájem o to stárkování? Určitě, zájem je od mladých, protože dost chodí mladých, takže zájem o hody určitě je v Nové Vsi. A máte tady nějaký kroužek folklorní? Máme dva folklorní kroužky, je to folklorní soubor Včelínek a potom Poměnka, která teďka i začala, a potom je naša chasa generace, když to vezmeme jakože takto. A kolik máte párů dneska asi? Na tančení máme párů asi cca 25 párů, ale v průvodě nás určitě víc, nějakých 30 párů to může být. To je pěkné. Takže teďka ty už dostal stárku a teď jdete pro povolení? Pro právo, pro hodové právo. Pro hodové právo ke starostovi, jo? Ano. A ke starostce prakticky. Jo, tady paní starostka. Ano. Tak dobré, tak já vám popřeju, ať se vám ty hody hlavně vydaří a děkuji za rozhovor. Děkuji. Není vůbec za co. Jo. Продолжение следует...
Thank you.
Koukajte! Ať vy zadní! Napijte se vína! Tak nebudete strádat! Rádi vás vidíme, páni radní! Jdeme vás žádat o to hodové povolení! Aby jsme se mohli bavit dneska i večer na zábavě, jak se to v té nové vsi sluší a patří, ať večer můžem pít, slavit a hodovat, chcem vám tímto o povolení zažádat. Slubujem vám všem, co jste tady, že na zábavě nebude ho žádného problému. A v nedělu pěkně slavnostně všichni půjdeme do kostela. Milá Stárko, milý Stárku, otče Jane, Haso, Novovešťané, Chyličané a i Přespolní, vítajte u nás na Hodách. Vítám vás všechny. Jsou ráda, že se nás tu tolik zešlo a že po 4 rokách Novoveské Hody můžeme oslavit, jak se na novou ves a Chylice sluší a patří. Nemusíme dodržovat žádná opatření, slavíme Hody za Václava a máme, jako vždy, šikovnou Stárku a šikovného Stárka. Vítám Chasu a děcka v nažehlených krojoch a děkuju všem, kteří jste jim kroje nažehlili a tým, kteří se také do krojů nastrojili. Díky vám všem hodovou tradici v Nové Vsi a v Chylicách pořád můžeme udržovat. Milá Stárko, milý Stárku, milá Chaso, já vám to hodové povolení určitě dneska dám, ale než vám ho předám, tak bych poprosila otce Jana, aby hodové právo požehnal. Tak jsem rád, že vás mohu také všechny pozdravit a že jste tak v hojném počtu přišli. Velmi rád požehnám tyto hodovní právo, které paní starostka jak si za chvíli předal. Vždycky víte, přátelé, hody, je dobré si uvědomit, co to znamená a jak je máme prožít. Já vždycky chápu ty hody patrona farnosti jako příležitost vzájemné pospolitosti, aby šly stranou všechny jakékoliv i sebe menší spory, ať už v rodinách, ať už v sousedských vztazích, abychom vytvořili krásnou obec Ostrovská Nová Ves. Taky bych byl moc rád, kdybyste se všichni do tohoto krásného díla zapojili a prožili tyto dny v té radostné atmosféře, vzájemné úctě, dobrotě a lásce. Kéž to hodové právo, které teď požehnám a posvětím, tak kéž všude, kam bude přicházet, tak aby se tam přinášela dobrota, láska, úcta, no zkrátka ty krásné lidské a pozitivní hodnoty. Všemohoucí věčný Bože, dej, ať po vzoru svatého mučedníka Václava žijeme moudře a spravedlivě, ať statečně usilujeme o to, co slouží k nastolení tvého pokoje a přemáháme zlo dobrem. Požehnej toto hodovní právo a všude tam, kam bude toto hodovní právo, kde zavítá, se šíří tvé požehnání, pokoj, radost a dobro. O to tě prosíme skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje
po všechny věky věku. Amen. A na závěr ještě požehnám také každému z vás. Požehnej vás a ochraňuj všemohoucí Otec i Syn i Duch Svatý. Zůstávejte v pokoji. Milá Stárko, milý Stárku a Chaso, já vám ze souhlase místo starostů toto hodové právo předám. Tancujte, hodujte a hody si užijte. Pojďte na to, Chaso mladá, čísu hody.